Zapomeňte na pohádky. Baba Jaga nebyla jen zlá stařena z perníkové chaloupky. Co když vám řeknu, že její původ je spojen s rituály, o kterých se dnes bojíme mluvit? Od děsivého přízraku k mocné strážkyni mezi světem živých a mrtvých. Prozkoumáme její skutečné kořeny, význam její chaloupky na kuří nožce a proč jí církev chtěla vykreslit jen jako monstrum. Ale kdo je tato postava doopravdy? Odpověď začíná u jejího jména. Jaga. Není to jen jméno. Je to zvuk, který v sobě nese ozvěnu něčeho, co jsme se pokusili vymazat z paměti. Když ho vyslovíte, ucítíte to. Ten náhlý chlad. V nejstarších vrstvách lidské paměti je toto jméno spojeno s pocitem, kdy se vám ježí vlasy na zátylku. Je to instinktivní reakce těla na přítomnost něčeho nebezpečného. Jaga je tou, která vás nutí se chvět. Ne však strachem z predátora, ale strachem z neznáma. Ale co když je ten strach jen maska? Ponořme se hlouběji. Staré legendy spojují jméno Jaga s něčím, co se plazí v prachu a obměňuje svou kůži. S hadem. V mnoha kulturách byl had symbolem hluboké až děsivé moudrosti a věčného koloběhu života. Pokud je Jaga hadí ženou, znamená to, že její chaloupka není jen pastí, ale místem transformace? Je to důvod, proč má ptačí nohy? Jako tvor, který stojí na hranici mezi nebem a zemí, mezi živými a těmi, kteří už odešli? A pak je tu ta nejtemnější stopa. V dávných jazycích toto jméno znamenalo trýzeň, nemoc nebo škrcení. Jaga byla tou, která přicházela, když tělo vypovídalo službu a dech se stával těžkým. Tady narážíme na největší kontroverzi našich dějin. Byla Jaga krutou mučitelkou, nebo byla jedinou, která měla odvahu nás doprovodit tam, kam se nikdo jiný neodvážil? Dnes ji známe jako zlou čarodějnici z pohádek, ale její jméno nám našeptává úplně jiný příběh. Příběh o strážkyni, která byla tak mocná, že ji noví bohové museli démonizovat, aby ji lidé přestali uctívat. Pojďme tedy otevřít dveře její chaloupky, protože to, co tam najdeme, možná není monstrum, ale zrcadlo nás samých. Pojďme tedy rozhrnout větve a podívat se, co se stane, když do ohně jejím jménem vhodíme své předsudky. Protože to, co uvidíte jako první, vás pravděpodobně vyděsí. Pohleďte na její nohu. V pohádkách se jí vysmívají jako kostěné noze. Ale tohle není projev stáří nebo nemoci. Je to hluboký, děsivý symbol. Jaga má jednu nohu lidskou, z masa a krve, aby mohla kráčet po naší zemi. Ale ta druhá, ta je holá kost. Bez kůže, bez citu, bez života. Jaga je doslova jednou nohou v hrobě. Není to mrzák, je to živý most. Stojí na rozhraní dvou světů a ta kostěná noha je jejím pasem do říše mrtvých. Jen díky ní může slyšet šepot předků a rozumět jazyku hniloby. Ale proč musí strážkyně mezi světy vypadat jako oživlá mrtvola? A pak je tu její způsob pohybu. Zapomeňte na elegantní let na koštěti, jak ho známe ze západních mýtů. Jaga se pohybuje hlučně, drsně a děsivě. Sedí v obřím hmoždíři a v ruce svírá masivní paličku. Proč zrovna tyto nástroje? V hmoždíři se po tisíciletí drtilo obilí, aby vznikla mouka pro chléb. Drvily se v něm byliny, aby vznikl lék nebo jed. Jaga v něm ale nemele obilí. Legendy naznačují, že v tomto kamenném lůně drtí samotný čas a lidské osudy. Palička, kterou udává směr, není kormidlo, je to nástroj transformace. Vše staré musí být rozdrceno na prach, aby z toho mohlo vzniknout něco nového. Je tedy Jaga ničitelkou, která nás chce rozemlít na prach,
Nebo je tou nejvíc milosrdnou silou vesmíru, která nám pomáhá zbavit se toho, co už v nás dávno umřelo? Její hmoždíř je symbolem koloběhu, ze kterého není úniku. Je to lůno i hrob v jednom. Dívejte se pozorně, protože až se ten hmoždíř příště vznese nad lesy, možná v něm neuvidíte jen starou ježibabu, ale neúprosný zákon přírody, který říká, že bez destrukce není stvoření. Ale co když nejste připraveni být rozdrceni? Co když se pokusíte Jaguně Paličce uniknout? Právě tady se náš příběh láme. Protože Jaga nečeká v lese náhodou. Ona čeká na konkrétní lidi. Právě tady se náš příběh láme, protože Jaga nečeká v lese náhodou. Ona čeká v domě, který je stejně živý a stejně mrtvý jako ona sama. Všichni ji známe, chaloupka na kuřích nožkách. V pohádkách působí téměř komicky, jako bizarní architektonický vtip. Ale zadívejte se pozorněji přes clonu mlhy. Tato stavba nemá okna, nemá dveře, které by vedly k lidem. Je otočená k lesu, k temnotě, k neznámu. Abyste do ní vstoupili, musíte znát rituální formuly. Musíte ji donutit, aby se otočila. Proč se ale dům chová jako strážce, který vás nechce pustit dovnitř? Odpověď vás možná vyděsí víc než jakákoliv pohádka. Tato chaloupka totiž skutečně existovala. Před 1000 lety naši slovanští předkové nestavěli pro své mrtvé hrobky v zemi. Stavěli jim mrtvé domky. Byly to dřevěné schránky s ostatky, vstičené na vysokých kůlech, aby na ně nedosáhla dravá zvěř. Tyto kůly se vykuřovaly rituálním dýmem, aby neuhnily. A černé, ohořelé dřevo s rozštěpenými konci vypadalo jako nohy obřího ptáka. Jagunina chaloupka není dům. Je to rakev. Je to místo posledního odpočinku, které se v našich mýtech dalo do pohybu. Když stojíte před ní, stojíte před hranicí mezi naším světem a podsvětím. A ten slavný plot z lidských kostí s lebkami, kterým svítí oči, to není jen dekorace pro zastrašení dětí. V archaických dobách byly kosti předků posvátnými hraničními kameny. Ten plot říká, tady končí zákony živých. Tady začíná pravda, za kterou se platí duší. Byla tedy Jaga původně jen kněžkou, která v těchto domech mrtvých prováděla rituály, o kterých se dnes bojíme i mluvit? Dnes v tom vidíme horor. Naši předkové v tom viděli bezpečí. Kostěný plot nechránil Jagu před námi, ale chránil nás před tím, co by se stalo, kdybychom do říše mrtvých vstoupili nepřipravení. Jenže co když jste ten, kdo byl vybrán? Co když musíte vejít dovnitř, abyste přežili sami sebe? Protože to nejděsivější na Baba Jaze není její vzhled, ani její dům. Je to to, co od vás bude žádat, jakmile se ty dveře konečně otočí směrem k vám. Protože to nejděsivější na Baba Jaze není její vzhled. Je to to, co od vás bude žádat, jakmile se ty dveře konečně otočí směrem k vám. Vstoupili jste. Vzduch je těžký vůní bylin a starého popela. A pak to přijde. Ta scéna, kterou známe z dětství a která nás děsila v nočních můrách. Jaga roztopí pec a chce vás hodit dovnitř. Mysleli jsme si, že má prostě hlad, že je to lidožravé monstrum. Ale co když je ta pec nejsvatějším místem v celém lese? V dávných rituálech dospívání nebyla pec nástrojem smrti, ale nástrojem znovuzrození. Projít ohněm znamenalo nechat schořet své slabé dětské já. Jaga vás nechce sníst. Ona chce upéct vašeho ducha, aby byl pevný jako ocel. Je to rituální očištění. Kdo přežije její žár, už se nikdy nebude bát tmy. Ale co se stane s těmi, kteří v tom žáru neobstojí? Pokud však prokážete odvahu, pokud se jí podíváte do očí a neuhnete, tvář stvůry se začne měnit. Najednou před vámi nestojí vrah,
ale ta nejmocnější spojenkyně, jakou si lze představit. Jaga je paní lesa. Je to síla divočiny, která nezná dobro ani zlo, jen rovnováhu. Šelmy jsou jejími posly, vítr je jejím dechem. A právě v tento moment vám podá dar. Kouzelné klubko, které vás vyvede z bludiště osudu. Lebku, jejíž světlo spálí vaše nepřátele. Nebo radu, která vám zachrání život. Ona je tou, která vám dá zbraň, ale až poté, co vás naučí, jaké to je být kořistí. Byla tedy Baba Jaga zapomenutou matkou přírody, kterou jsme se naučili nenávidět jen proto, že její láska byla příliš drsná pro náš moderní svět? Jaga je zrcadlem divočiny. Je nepředvídatelná, nebezpečná, ale spravedlivá. Je to archetyp velké matky v její nejčistší a nejtemnější podobě. Ale než se s ní rozloučíme, musíme si položit tu poslední, nejdůležitější otázku. Pokud byla Jaga tak důležitá, proč se její příběh tak strašlivě zkroutil? Kdo měl zájem na tom, aby se ze strážkyně mrtvých a učitelky hrdinů stal děsivý přízrak, kterým jen strašíme děti před spaním? Pravda je totiž mnohem temnější než jakákoliv pohádka. A odpověď se skrývá v tom, co jsme udělali s naší vlastní historií.